aký je ten dôvod, ako to robíte, že vás všetci, nie len v televízii, ale aj teda na sociálnych sieťach tak žerú, keď je to zväčša teda také, podľa mňa, skôr mladšie generácie, áno? No a nakúkol som do toho a aj sme si stiahli nejaké ukážky. Rád by som to s vami prebral, lebo by som sa chcel poučiť. Takže najskôr, Mišo, poďme na to. Dobrý. Ten tanec to je ako silný taký element, ne? To je... Ja se divím, že se na to moc... To byla stará nějaká nová vlna německá. Trio byla taková kdysi dávno. Já vůbec ani sám nevím, proč jsem to lidi koukal. Ty tak dobře jinak tancuješ vůbec, všeobecně? Já to nenávidím jako tanec a měl jsem s ním velký problémy. A bavili jsme se o tom, moje žena je taky tanečnice a pro mě to je něco hroznýho. Tak tady vidíš, že tančím se děje. A jenom rukama, jako. A ještě tohle, to bylo jako maximum, co jsem jako... Tak jsem jako rukama, to je ono, ale jako nie všetci hostia dnešní môžu povedať to isté. Mariana, ja viem o tvojich tancoch s tvojou manželkou Ivkou, ktoré aj prezentujete verejne. Ja by som len ukázal, aby sme vedeli, o čom sa rozprávame. To je hovado, kluci. Co to si přece může bych dělal? Foodpanda.